Tak jsme tady. Jsme po 6. etapě, neboli chrono 48 nebo 48 chrono, teď nevím. Byla to vlastně etapa rozdělená do 2 dnů v těch největších dunách. Já jsem upřímně nic tak většího v životě neviděl. Nebyly to pro mě duny, to byly regulérní hory. A myslím si, že jednu dunu, kterou tam máme naměřenou, tak jsme vyjížděli nějakých 500 metrů, sjížděli jsme ještě víc možná. Když to shrnu nějakým způsobem, auto fungovalo na jedničku, nic mu není, za což jsem strašně rád, protože jsem se ho snažil pošetřit. Když bych vám měl popsat, co všechno jsem tam viděl, kolik ohořelých aut, kolik prosících lidí o jakoukoliv pomoc. Bylo to fakt jako chvilkama, nechci říct drsný, ale fakt jako dokazuje jenom toto, že to je nejtěžší soutěž na světě, co se fakt jako může jet. Já osobně jsem si z toho odnes to, že rozhodně jsem posunul svůj práh bolesti, rozhodně jsem porušil všechny fyzikální zákony, posunul jsem svý limity. Byť to bylo náročný, byť v půlce etapy už jsem byl takový vyfluslej, tak hecnul jsem se, kousnul jsem se. Vidím, jakou podporu od vás máme, což mě fakt jako strašně nakoplo. A potom mě to jako, nebo i po celou tu dobu mě to hrozně bavilo, užíval jsem si to. Nicméně výsledek je takový, že jsme ujeli z nějakých 540 km jenom 405. Snažili jsme se tlačit, ten druhý den jsme ujeli necelých 300 km v dunách. Fakt jako jsem se snažil tlačit, ale bohužel nám čas nevyšel. Respektive do těch závěrečných 100 a něco kilometrů my jsme měli jenom hodinu, což při průměrné rychlosti nějakých 30-40 km za hodinu bychom to nestihli dojet. Jeli bychom za tmy, což je obrovský riziko, už jednou jsem si to tady letos vyzkoušel. Nestálo by to za to, takže jsme se rozhodli to skračovat, což znamená, že jsme to objeli. Projeli jsme vlastně až jenom cílovým bodem, aby jsme vlastně jenom si splnili nebo odpichli si tu etapu. A co to pro nás znamená? Nejspíš dostaneme velkou penalizaci, což znamená, že jsme mimo pořadí, respektive můžeme pokračovat dál v závodě, ale nejspíš už nedosáhneme na nějaký pěkný výsledek, ale uvidíme. Slyšeli jsme, že chtějí tady lidi prodávat protesty, protože pro kamiony to fakt jako bylo nebezpečný. Z těch 47 nebo necelých 50 kamionů to dojelo asi jenom 9 z toho. My jsme mezi něma, když počítáme to, že jsme kus objeli, takže počkáme si, jaký bude rozhodnutí, organizátoři to chtějí přehodnotit. Já za to budu strašně rád, protože fakt jsme se na to nadřeli. I vůči klukům, vůči fanouškům, vůči rodině. Fakt bych chtěl zajet něco pěkného, protože makáme, neledíme a věříme to, že můžeme udělat nějaký pěkný výsledek. Táta ten bohužel zůstal na trati, my jsme pomáhali asi další 5-6 kamionů, fakt jsme i dávali vodu, dávali jsme cokoliv, aby lidi měli u sebe, protože fakt prosili o cokoliv. Ty duny byly opravdu obří. Já jsem si to maximálně užil, jak jsem řekl. Kdyby mi někdo řekl, že to musím jet znovu, tak neváhám. Šel bych do toho znovu se stejnou vervou, se stejnou vášní. A teď jediný, co nám zbývá, dneska máme den volna, dáme auto do kupy, což ve finále tam moc práce není, ale musíme udělat nějaký běžný servis, nějaký předběžný věci. Dáme to do kupy a prostě budeme pokračovat, budeme se snažit si zajet něco pěkného, budeme se snažit prostě pomoct bráchovi a Alešovi, jestli táta bude pokračovat, tak i tátovi. Uvidíme, určitě vám dáme vědět. Chtěl bych vám moc poděkovat ještě jednou za podporu, protože to je fakt enormní, já jsem to upřímně nečekal a moc mě to baví, moc mě to těší a budu se snažit maximálně prostě vás v tomhle nesklamat. Tak ještě jednou děkuju a mějte se.